Vážení spoluobčané, mojí prioritou je doprava. V červnu se nám podařilo umístit na naše nejkrásnější náměstí tento zdobící stojan pro veřejnost pro 4 elektrokola. Městská hromadná doprava v Novém Jičíně je zajišťovaná společností Arriva Morava pomocí elektrobusů. Jsem hrdý na to, že jsem mohl být u toho a že jsme jako první město v Moravskoslezském kraji mohli mít tuto dopravu takto zajištěnou. Občané Nového Jičína a všech místních částí mohou nyní využívat službu Baby a Senior Taxi provozovanou technickými službami pomocí elektromobilu Nissan. Od dubna letošního roku jsem převezl 500 spokojených zákazníků. Vážení spoluobčané, dovolte nám pokračovat v započatém díle. A proto prosím, přijďte k volbám a volte šťastnou sedmičku. Volte ČSSD.